on nám ukázal nějakou křesťanskou lásku. Bez něj je lépe. Vyho, bratře! A zasluhuje se. Odveďte ho, ať už ho nevidím. Svažte ho. Nikde ho prodám. Berta! Takový už byl středověk. Živost není hrůz! Hurá! Vážení návštěvníci, tím to končí. Druhá bitva Jana Žižka, nevím, jak to bylo doopravdy. Děkujeme vám za pozornost.